Je to expoziční nebo polkový rozpočítávadla, na nikoho to dneska rozhodně padne. Zendo, jedem na to. Expoziční nebo expoziční nebo. A alo, si, šoky, šoky, šoky. A moja rha, si s Anita, jo, to má mít ty fajná, do palo, palo, těch, občin je čemen. A boj! Co nám zvolí, kterou všechny jednou vidíme, potatuje tu levátu,